prvního ještě. Tak, a teď tady je hlavní cesta doprava, tak pojedem po ní. Takže směrovku vpravo, dvojka, dvojka. Jo, a najedu si a jeď. Když jsi na hlavní cestě, stačí se jenom podívat, kdyby náhodou nějaký blbec. Jeď, to je píču z vole. To je přesně. Jo, a najedu si a jeď. Když jsi na hlavní cestě, stačí se jenom podívat, kdyby náhodou nějaký blbec. Jeď, to je píču z vole. To je přesně ono. A druhý takový. To je normální do prdele. Ještě ti ukazuje normálně, že jsi debil. Tak, jeden za tu oktávku. Už jsme mohli jet po autě. No tak oni jedou na červenou stejně, tak, tak jako těm jsou pravidla u kuřití. Musíme to na tu šipku projet. Pamalinku, točím. A jedem rovně. Tak, bacha, je to tady označené, tady je hromada cedulí. Jo. Rovně, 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 rovně. Jo. To je značek a značek, jako to musíme přece vidět, kurňa. Ještě jsou zvýrazněné. Ano, přesně tak. Ale do toho kraji, jedeme vyloženě po kraji. Tak, půjdem doprava. Tak zastavit. Ne, existuje to prosviště. Je tady těch stop jevů, dívej se na to, jak je tady černé. To tady brzdili. Jo, oni jdou vlastně po hlavní. Oni jdou po hlavní, oni jdou dobře. Jo. Tak, nachystat a pojďme.